Musíme jít do výtahu, který je pro dva a nikdo nám to nesmí skočit. Běž tam. Nice, jsme tam. Jo, ale tady někdo svým merčem, vidíš, jo? Jo, a jo. 22 vteřinky. Počkej, to se hraje v první osobě? Jo. Já tohle skipnu. Ok. No a vlastně úkol v téhle minihře je projít 100 dveřma. Aha. Tak pojď. Schválně, jestli dáš první level sám, kámo. Počkej, kde jsou dveře? Tady ty? Počkej. Tak nic neříkej, jo? Já na to přijdu, jo? Mám klíč potřebu, ok. Hele, mám klíč? Ne. Poradím ti, jsme v hotelu, jo? Kde v hotelu na check-inu jsou klíče? Jo, no dá, počkej, cinknu. A to musím přijít si proto sám. Tam nejde projít, ne? C-čkem přikrčit, OK. Nevyskočí na mě nic, že ne? Ne. Jo, dobře. Možná v průběhu, viď? Jo. Nice, kámo. A můžeš to asi stoupnout. Nice. Aha. Tak jo, počkej. Úspěšně jsme prošli prvníma. No dobře, a kdy přijde ta strašidelná část? No to nikdy nevíš, jo. Že to může přijít kdykoliv. Jo. Tady můžeš prohledávat ty šuplíky, aha, tam budeš mít peníze a můžeš tam mít třeba zapalovač nebo tak, aby aha, jsme si mohli svítit. Aha, počkej, se můžu schovat, jo? Jo, jo, to když půjde bubák, tak se musíš schovat. Bubák, jo, když půjde. A já ti vždycky řeknu, to uslyšíš, anebo budou blikat světla. OK, dobrá. Tak jo, prohledávej šuplíky. Aha. Okay. A musíš počítat dveře, kámo, to ti poradím. No tak tohle jsou čtvrtý, to je v pohodě. Yes. Tak pátý, jako ze začátku je to vždycky takový easy, víš co, že se tady nic extra neděje. Ty dveře se otevřely sami, nebo to si otevřel? No, když jsi u toho blízko, tak se otevřou sami. Aha. Ty to tady moc neprohledáváš ty klíče teda. Ale počkej, tady obraz, kámo. Tento obraz se jmenuje chrám. To nic nedělá, aha, to nic nedělá. Okay. Tohle už vypadá docela strašidelně, kámo, reálně tenhle level. Bojíš se trošku? No jako tak nevím, není to úplně komfortní chodit kolem taková tolika skříní, že jo? To ale let's go, už budeme v desítce, kámo. A to jako ale kdykoliv na to můžeš zařvat, jo? Slyšel jsi to ťukání? To byl ty. Nice, kámo, nevyplácej to. Okay. To třeba až bude tma, až bude zasnuto, tak to používej. Co to ťukání? To je bubák, že jo? To není bubák. To není nic. Okay. Běž dolů. Tam bude nějaká strašidla. Ne, já fakt nevím, kámo, jako koukej, tady jsou dveře, do kterých tak máme. Tak tady si vybereš, počkej, ty si vybereš tyhle nebo tam ty? Ne, tak tam ty, tam to není jako vstup do dalšího levelu. Kámo, já nevím, něco, to něco tam bude, může tam být bubák, nebo tam může být nějaký poklad. Ježiš, to vypadá dobře, okay. Ty ve, kámo, jako, ty se toho vůbec nebojíš, ty mi přijdeš, že vůbec nejseš podělaný jako reálně z toho. No já už jsem to hrál hodněkrát. Aha, takže víš, že tam jako není nic. No jako nevím, upřímně, jako hrál jsem to hodněkrát a nevím úplně všechno, hele, pozor, tady už je tma, tak můžeš rozsvítit. Ty ve, kámo, já vím úplně nic. No pojď dopředu, rádička. Počkej, ty nejdou otevřít? Jo, aha, tady, kámo, to je nějaký. Nice, let's go. Hej, ale nemám klíč. No musíš ho najít tady. Aha, no dobře. Tam něco bude, že jo? Tam. Ne. Ty ve, kámo. Yes. Hele, klíč, našel jsem, paráda. Se můžeš schovat pod postel, kámo, tak to je hustý. Kámo, co? Nice, tady co mám. Ty voho, nice. No, jak to bude. Ale je úplně vybitá. Aha, nabíječko nemáme, co? Tak jo, otvírám dveře, kámo. Let's go. A za těma dveřma jako nic nemůže být schovanýho, že jako třeba někdo mě vyleká nebo tak? Když půjdeš špatnýma dveřma, proto si musíš počítat. Občas tam budou třeba dvoje s různýma číslama. Bubák, kámo. Za chvíli se budeš muset schovat do skříně. Aha, dobře. Jakmile ho uslyšíš. Teď, schovej se do skříně. Stihl jsem to? Ty voho. Můžeš už vlíst, už můžeš tak tohle bylo jen tak, kámo. To byl bubák, kámo. Nice. OK. Jas, 16? Třeba, no a teď do jakých, kámo? Tak to se půjdu podívat zpátky, ne? No tak běž se podívat. Aha, tak to je super. No tak si vybere, hej, já fakt nevím, kámo. Kámo, já myslím, že dobrý, já jdu do 16. Tak běž. Kámo, se tyž tam nezařve. Počkej, kámo. Běž tam. Aaaa, ty vole! Špatný, kámo. Musíš počítat, já ti to říkal, že jo? Takže teď jdeme do 17. Já jsem se, kámo, fláku do mikrofonu. Ty vole! 18, ok, dobrý, 18, tak jo, pamatuju si 18. Ale máš už jenom půlku hápek, protože ti to ubral. Ej, počkej, co je? Nekoukej na to, nesmíš koukat na to modrý. Koukej okay do země. Mhm. Já chci zadávat damage. Okej. Okay. A můžu kolem toho projít, nehryzně to? Ne. Okej, okay, nice. Tak jo, já rozsvítím, pojď. Jo, ty máš taky svítit. Jo, tak já budu svítit. Já jsem tady našel zapalovač. No, tak zkus, kámo. Já vím, co máme udělat. Zkus to ale vymyslet ty. Dobře. Počkej, jak mě přemýšlet. Co máš udělat? No tak nečekaj, bych já vyšel dveřma, ne asi, nebo? Je to blbý, je to špatný nápad? Počkej, není tady fakt něco třeba? C-čkem třeba se přikr... Aha, ty jsi to otevřel? Běž tam, jo. Kam tam něco bude, já to vím, že jo? No běž tam. BOOF! Lexus? Ne, vůbec, dostal vůbec, kam ani jsem se nehnul reálně. Tady je páčka, zmačkní, tak okay. A nahoře se nám to teď otevřelo. No kámo, a zase! Doprava, doprava, to si pamatuju.
Ale potřebujeme klíč, no, stejně, neboj. Potřebujeme klíč, to za prvý, a za druhý tam jsou dvě různé dveře, že jo, s dvouma různýma číslami. Však já vím, já si to pamatuju, já jsem to počítal, neboj. Jo? Jo. Lol. Mám klíč, kámo, tak ne, tam. Já to nechci otevírat. Ježiši, kámo, reálně, musíš mi věřit, tady jsem. Jakože jsem? Jo. Kámo, jestli tam bude jumpscare, tak... Jako ne, dobře, já jsem tě chtěl vyprankovat, je to tamhle to. A nebo teď konče pranku, no? Ne, tak počkej, já ti ukážu klíč a půjdeš ty. Já, takhle, no, ne. To jsi měl otevřít ty? Tady je klíč, pojď, tady je klíč. Tak se ukáž, frajere. No, takže ty jsi chtěl, abych šel doleva, jo, předtím. Ty magore, já jsem... Ty jsi takhle taky? Jo. Kam, protože já jsem myslel, že to víš na 100%. Ne, já jsem to věděl, ale já jsem myslel, že to otevřu a jenom jako nemusím otevřít dveře, že jenom se otevřu, jakože. Chápeš, já jsem ti chtěl otevřít jako zámek a myslel jsem, že tam půjdeš ty. Rivajni se. Počkej, se rivajnu. To na tebe vyskočí. No, oživ se, dělej, rychle. Oživení, skříně, otevřít. Pojď si sem pro věci. Jo, ale já si můžu vzít věci, jo, svoje. Jo. A nevylezne na mě znova třeba? Ok, dál už nejdu. No, počkej, proč tady ty dveře? Počkej, proč tady ty dveře? No, ty jsou do tohle pokoje. Běž do toho pokoje, tady je ten klíč. Co bylo? Spadla knihovna. Aha, ok. A co teď, kámo? Tady tím, no. No, tak ukáž. Čekaj. Ne, to se tady proskočí, sorry. Aha. Skákat tady nejde. Tak podlezu? No tak, ne? No, podlezeš, ale jinde. Pojď za mnou, prosím tě. Ok, kudy? Počkej, to se dalo otevřít? Musíš to nabourat. Aha. A je to podles. Okay. Ty kokos, rychle do skříně, rychle do skříně. Pojď ten bubák, dělej. Už jsem schovaný, v pohodě. Už jde? Jo. Ty vlastně je docela. A můžeš vylíst. Vylez. Okay. Když budeš ve skříni moc dlouho, tak tě to zabije, tak si dávaj pozor. Aha, no tak ty voho. Tak jo. Kam tady nic není vidět. Reálně já jsem přišel na chybu jednu takovou, ale nechci nic říkat potom. Jakou? Že ty když, jak jsme minule brali ty klíče, tak na těch klíčích bylo číslo správných dveří. Reálně. Fakt? Jo, no to jsem přišel, já jsem viděl a říkám, kurňa, on se ho všimne. Aha, tak pojdem dál. Ty kokos, no tak pozor, teď bude minihra. Na chvíli. Nesmíš se dívat, nebo co? Ne, můžeš se dívat. A kde seš? Kde seš ty? Tady. Ty jsi šel pryč, jo? Rovně. Aha, dobrý. Jsem vevnitř, je dobrý, v pohodě. Já jsem myslel, že jsi utíkal někam. No kámo, za chvíli bude minihra, kdy budeme utíkat před bubákem. No ne, už zase tady to. Pamatuješ se? 27? No, uvidíme podle klíčů, uvidíme podle klíčů, ok? Tady mám klíč a je na něm 28. No tak 28 je správně. A nebo taky, ne, je to 28. Kámo, a nebo to je vej, ty kokos. Ne, je to fakt 28. Uf. Ty fakt nice. Dobrý, pokračujem. Tak co světlo? Ty krás, tady to vypadá docela tmavě, kámo. Prostě rovně, no. Okay. No a kámo, tady bude minihra, budeme muset utíkat. Já doufám, že neumřeš, hej, já ti to vysvětlím ještě předtím, abys to dal, abys to umřel, protože máš jeden život. Co se stalo, proč jsi to udělal? To jsem neudělal já, koukej, to je taková nestůra a když uslyšíš takový pst, no, tak musíš se koukat na obrazovku, kde je, musíš ji najít a musíš se jí podívat do očí. Aha, no tak to, já jsem to slyšel do pst a říkám, to jsi byl ty, nebo to, co to bylo, tak. To byla ta nestůra, takže jakmile to uslyšíš, tak koukej nahoru, dolů, doleva, doprava, všude okay. A zkus ji najít. Tak, tak pojď rovně a bude tam minihra, kde budeme muset utíkat. Budeš muset cetrlem podlejzat různý věci. A co pst, to jako už nebude? Ne, teď to nebude. To jako utíkáme, jo? Jo. Aha, no tak asi běž, kámo. Můžeme běžet? Jo. Oh. A musíš podlejzat věci, snad okay. To nechytí. Běžíme dál, říká. Kudy běžíme? To jsi za mnou? Ne, za tebou. No mám pocit, že to jsi nebyl ty. Mám pocit, že jsem byl dost pomalej. Mám, že to zabilo? Jako jo. Oživení, pojď. Ne, už nemůžu. Už nemůžeš.